Bully Arena v Kravařích nabízí mnoho možností. Díky několika sálům jsou zde organizována také různá setkání. Jedno z nich uspořádal u příležitosti nadcházejícího Mezinárodního dne žen Svaz postižených civilizačními chorobami. Nazvali jsme to Retro MDŽ a je už to třetí u nás, třetí ročník, a máme to nazváno Bavíme se sami, takže budou tady soutěže, různé hry společenské. Na programu se podílely také mladé tanečnice, které se ve své ukázce inspirovaly moderní hudbou. Je to taneční kroužek, který tady vlastně zkouší v Bully Aréně každý týden ve čtvrtek a pod vedením slečny Tání Klemencové. Akce by se neobešla bez podpory sponzorů a města. Ráda bych poděkovala velmi našemu městu, protože naše město je opravdu tím záštitem na tou naší organizaci. Jsme jednou z největších vůbec organizací, myslím, že nejen v Kravařích, ale v regionu. A město nás velmi podporuje. Našich akcí se zúčastňují i zástupci města, takže jsou mezi námi, jako bych řekla, naši čestní členové. A také poděkování patří panu Alojzi Hadamčíkovi, který je taky jedním z našich sponzorů. Účast byla jako vždy velmi hojná a tak se všichni společně těší na další akci. Přišlo hodně, my máme v organizaci 170 členů, dneska je to asi 120, takže na těch našich akcích je vždycky plno. Myslím, že tak jako vždycky, takže všichni budou spokojeni a že zase na další akci přijdou, což bude vlastně za 14 dnů, kdy budeme hledat zajíčky. Už po druhé. Hnízdečka zajíčku, tak. Z Kravař Markéta Jeníková.